Ahoj lidi, dneska bychom se podívali na druhý díl této série The Fish a také bychom se podívali na Tajnou Atlantidu, kde si ukážeme, jak se tam dostat, uděláme si návod, jak se tam dostat a pak se tam dostaneme a případně uděláme úkol, co se tam po nás bude chtít. Budu potřebovat druhého hráče, co by to se mnou udělal, ale bohužel nikdo z mých kamarádů nehraje Fish, takže budu muset případně najít někoho, kdo by to se mnou udělal. Mám tady na serveru kamaráda Shadena, ale nevím, jestli by to se mnou udělal. Takže tak. Tak, já už tady pomalu připlouvám k Forsaken Shores a najdeme si tam ty artefakty, ukážu vám, kde jsou, také páčky a pak si vezmeme TNTčka, které tu jsou a odpálíme tu Bajnou Atlantidu. Napište do komentářů, prosím, fakt pište do komentářů a můžeme se bavit o něčem, že byste si mě mohli přidat. Můj nick máte nade mnou, můžete si mě klidně přidat. Jak vidíte, včera bohužel jsem moc nerybařil. Bohužel mě bojí v krku, že jsem se na to vykašlal, ale dneska bych určitě těch 600 000 mohl dát. A dám svort to nějakých 38 000, to není špatný. No a takže bychom se mohli teda vrhnout na ty hledání páček. Za chvíli se vám ozvu, podívám se na nějaké tutoriály a pak se vám ozvu. Čau. Tak, první páčku najdeme tuhle u tohohle obchodu. Druhou páčku, jestli si dobře pamatuju, tak by se měla najít tady někde u obchodníka. A ta by měla být poměrně lehká najít, tady ano, dobře. Máme poslední 3, tady nám zbývají. Pak by měla být jedna tady u vodopádu, který momentálně nevím ani kde je moc. V téhle lokaci jsem se ještě moc neorientoval. Ta je teda tam, za tím vodopádem. Tak tam si dojdeme. A také už jsem teda nějak, tenhle video už měl by být celý jakoby zestříhaný. Nějaký moje nepovedený přeřeky a takový už by tady moc neměly být. A tak. Takže tak, no. Možná tohle ani neuslyšíte, protože to moje sestra vystřihne, ale jakoby, tak. Tak, tady jdeme na ten další páčku, která by měla být nahoře u mostu. Opět jsem se koukal na Houseovo video, o kterém jsem se zmiňoval v minulém videu. A díky němu jsem našel tu páčku, ty páčky tady. Tak můžu podívat na nějaký, takže tady máme další páčku. Napište do komentářů, to byste si chtěli se mnou zahrát, klidně si se mnou zahraju. A poslední páčka, teď si nejsem teď 100% jistý, kde je, ale zkusím si zahrabat v paměti a zkusím na ní přijít. Ještě mi napište, jak do editu můžu dát třeba, můžu přidat třeba ten. Jak do editu můžu přidat muziku, aby můj editor by věděl, jak to udělat. Já jsem nový, takže nevím. Takže tak. Tak, už jsem zjistil, kde by měla být poslední páčka. Ta by měla být tady, když přejdete do Forsaken Shores, tak by měla být tady v tomhletom, v té jeskyni a měla by být hnedka tady napravo, pokud se nemýlím. Tak. Už se nám otevřelo, že můžeme jít pro poklad, takže jdeme si pro poklad, tady by měl být nahoře v lepce, takže tam si dojdeme a bude to dobrý. No. Já už tady teda stoupám po téhleté hoře nahoru a to. Napište mi do komentářů, jaký je jaká vaše oblíbená země třeba. To mě tady napadlo, takže to. A moc nevím, co mám komentovat, bohužel tahle hra není nějak extra, jakoby, prostě kde by se dala prostě nějak komentovat.
ale budu se pokusit tím nějak komentovat. Případně tady budou střihy, které nevidíte. Takže tak. Tady máme to TNTčko teda. Přišli jsme tady teda do té lebky a můžeme si tady vzít to TNTčko. Teďka se přesuneme na ten ostrov, kde chytám ty ryby, takže se ozvu, až budu tam. Takže tak, už přejíždím tady do Atlantického ostrova, který by měl být tady přede mnou, dobře. Tak, přejdeme na hlavní ostrov, kde tady vystoupím. Vezmu si Advance potopeckou výzbroj, kterou mám. Přesně tady v inventáři, takže to si dám. Flipper si dám. No a to by mělo být vše. Tak, a teďka se jdeme vrhnout na tu zajímavou část. Jdeme skočit tady do dolů. Vezmu si tady to TNTčko. A tady dole, klidně to dějte podle mě na vodu, je to úplně jednoduchý, prostě jenom najít páčky a pak odpálit tady. Je to úplně jednoduchý návod, takže tak. Tady půjdete dolů a tak, už jsem umístil tyhle ty bomby, které by měly vybouchnout, nevím jak dlouho to bude trvat, ale moc tam nechci chodit. Přesně nevím, jak kdy mají vybuchnout. Bohužel. Já jsem neprodal tady to negativa. Ani, jo, vlastně jenom za ty ryby na prodávání. No, tak to mám ještě nějaké penízky navíc. No a nevím, kdy by to mělo teda vybuchnout. Úplně. Protože to je nějaký bugy, ale nevím. Kdyby to mělo vybuchnout. Jestli mám pojít trošku dál, nebo... Jo, tady. Tak, tady vezmete tuhle páčku. A stiskněte. Vybouchne. Atlantida, odemče se nám. A my... teda poplaveme tuhletu jeskyni. Nevím, jestli nahoru dolů. Tak tady poplavete dolů. Máte tady docela dobrý brightness. Vidíte aspoň trošku. Tak, tady proplavete, tady poplujete, no. Není to takový labirint, takže dobrý. Tak, tady poplavete a tady nahoru. Tak, a jsme tady. Takže máme tady máte nějakého rytíře. A uděláme si teda první hádanku. Asi určitě. Máme tady nějaký, tohle potřebujeme. To je teleport, který máme, je to srdce Zeuse a tu se můžeme teleportovat. Tady dolů asi. Jsme se to, musíme kliknout vedle. Tak, a dostali jsme se tady dolů do toho chrámu Poseidona, kde máme nějaké zajímavé pruty, tady to je teleport ven, myslím. Tady máme nějaký Champions Rod, který stojí 1 milion, OK. No a my jsme se teda vrhli tady na nějaký první quest, který nevím přesně teď, kde se dělá. To je někde tady, ale nevím. Přímě si nejsem teď úplně jistý. Jsi tady? Možná. Tak. Podíváme se tady. Já dám nějaký střih. Tak máme tady nějaký zajímavý teleport. Uvidíme, kam nás to portne. A jsme v Zeus Trail. Kde máme jít tudy, tuže? Máme tam 2 minuty. To je nějak málo. Tady máme Squid Game. To je docela těžký.
Jsme skoro tam. Tak. Heslo je 7086. Což evidentně moc nestíháme. Kam mám jít dál? Tak to si děláte legraci. Tak to je fail jako prase. No bohužel budu to muset udělat, až budu mít více prachů, protože nechci, aby mi to odečetlo. A mohli bychom se teď vrhnout na nějaké chytání ryb. Dávám nějaký rychlý timelapse a uvidíme se v pár minut. 5 grandů. 5. Jeden je elektrický, takže paráda. Jo. A 4 normální. Jeden má 65 kg, dobře. A mám tady i nějaký ty ještě korál emperory, ale to nikoho nezajímají. Takže tak. Takže já bych to šel prodat a ukončil bych tohleto video. Dneska tohle video bylo spíš o tom, abych vám ukázal, jak se dostat do bajné Atlantidy a jak jsem tady farmil. Takže chtěl bych to prostříhat teda, aby to bylo vlastně nějak zábavný, ale uvidíme. Takže se vám ozvu, až budu u merchanta. Tak, už jsem tady. Už jsem ve Forks and Shores, no to přečíst. Tak tady vyskočíme a půjdeme prodat ty ryby. Pak si musím ještě prodat ty zbylé ryby, co tady mám. Ale musím říct, že za pár minut farmení si myslím, že jsem docela asi 5000 za pár minut, je docela dobrý. Plus tady máme ještě ty emperory. Takže ty si prodám. 2000. Negativ, to mě zajímá, kolik bude stát. 3600, jo, tak to je docela slabý. Pak tady dva tyhlety. 3000, dobře. Elektrickýho za 4400. A pak tady tyhlety ještě prodám. Tak. 485 000, já myslím, že je jako za chvilku jako přijatelný. Takže Kraken se spawnu, bože, nemám ještě to na ten dílu. Na Krakena bychom se podívali někdy třeba za 3 díly, nebo někde to. Plus zítra, nebo dneska uvidím. Bych chtěl ještě vydat nějaký stream. Ale to ještě uvidím. A napište do komentářů, co bych si měl zahrát. A tady bych to ukončil. Takže čau.